Jak vyrobit samostatný neonový nápis druhé generace? První krok. Najděte obrázek a otevřete ho v Corel Draw. Můžete také použít Adobe Illustrator. Poté ho převedeme na jednorázový vektorový výkres. Používáme nástroj pero nebo Bézierovu křivku k jeho nakreslení. Pojďme začít. Nyní máme jednorázový vektorový výkres. Upravíme velikost podle požadavků zákazníka. Například nastavíme šířku na 400 mm, výšku zachováme v proporcích. Druhý krok. Musíme vytvořit vektorový výkres tvaru zadní desky neonového nápisu. Obvykle ho upravíme na tvar pro vyřezání. Vyberte všechny jednorázové vektorové výkresy. Klikněte a vyhledejte vlastnosti. Najdeme obrysový výkres a klikneme na něj levým tlačítkem. Vyberte vnější obrys a nastavte ho na 50 mm. Poté klikněte pravým tlačítkem na obrysový výkres a rozdělte je. Nyní klikněte levým tlačítkem pro výběr obrysového výkresu. Najděte vnitřní obrys a zadejte 20 mm. Poté klikněte pravým tlačítkem na vnitřní obrys, abyste je rozdělili, a odstraňte vnější obrys. Máme to. Třetí krok. Musíme převést vektorový výkres na soubor pro gravírování. Vložte soubor na plochu ve formátu .plt a přejmenujte ho na ToySign Neon Tutorial. Podívejte se na tento symbol. Je to software pro nastavení parametrů Neon Sign Vector Drawing k vyřezávání neonových stop a vyřezávání zadní desky. Otevřeme software. Poté dejte soubor ToySign Neon Tutorial PLT, který jsme uložili dříve. Přesuňte Neon Sign Vector Drawing do levého dolního rohu. Rozdělte vektorový výkres. Nyní jsou všechny vektorové výkresy nezávislé. Vyberte pouze vektorový výkres obrysu zadní desky. Klikněte na tento symbol. Vyberte tuto položku pro vyříznutí dlouhého vnějšího obrysu. Nastavte hloubku vygravírování na 6 mm, což je stejně silné jako zadní deska. Poté vložíme soubor a zkontrolujte formát souboru a přejmenujte na vyříznutou zadní desku. Dále straňte vektorový výkres obrysu zadní desky. Vyberte všechny vektorové výkresy neonových drážek. Klikněte na tento symbol. Vyberte tuto položku, abyste vyřezali podél původních linií. Nastavte hloubku vyřezávání na 4,2 mm. Tam nainstalujeme LED pásky a silikonové trubice. Poté vložíme soubor ve formátu .nc a přejmenujeme ho na Neon Tracks. Čtvrtý krok. Zarovnejte frézovací nástroj CNC s zadní deskou neonového nápisu. Podívejte se, to je naše CNC frézka. CNC frézka musí mít funkci vakuové adsorpce, aby pevně držela zadní desku. Toto je vakuová pumpa. Obvykle používáme 6 mm, silnou plexisklovou desku nebo akrylovou desku jako zadní desku neonového nápisu. Toto je 6 mm, silná plexisklová deska. Podívejte, speciální fréza pro vytvoření 6 mm silného neonového nápisu. Použijeme ji k vyřezání hloubky 4,1 mm na zadní desce. Pevně upevněte frézu na CNC routeru. Podívejte se na tento symbol softwaru. Jeho funkcí je ovládat CNC router. Nyní otevřu software. Poté můžeme zarovnat spodní část frézy s vrchem zadní desky, aby se mírně dotýkaly.
Nyní musíme nastavit osu na 0. Klikněte sem. Poté přesuneme vyřezávací bit do původní nulové polohy. Začínáme vyřezávat neonovou stopu. Zadejte neonové stopy do NC souboru. Jsme dříve uložili plochu. Poté můžeme kliknout na tlačítko Start pro vyřezávání. Pátý krok. Vyměňte vyřezávací bit za gravírovací bit pro vyříznutí. Odstraníme vyřezávací bit. Toto je gravírovací bit. Pevně upevníme gravírovací bit na CNC router. Otevřete software CNC routeru. Zarovnejte spodní část gravírovacího bitu s vrchem zadní desky, aby se mírně dotýkaly. Nyní musíme nastavit osu Z na 0. Klikněte sem. Poté přesuneme vyřezávací bit na původní pozici 0. Zadáme vektorový výkres pro vyříznutí zadní desky, uložený na plochu. Nyní začneme vyřezávat zadní desku. Šestý krok. Nainstalujte pečlivě FlexLED pásky a také spojte je důkladně dohromady. Potřebujeme FlexLED pásky, pinzety, nůžky, izolační pásky, smaltovaný měděný drát, cínové dráty, ženský DC kabel, pájecí stroj, ruční vrtačku, napájecí adaptér a další potřebné nástroje. Pečlivě nastavte pracovní teplotu pájecího stroje na přibližně 360 stupňů Celsia. Dobře, nyní začneme instalovat FlexLED pásky. Tady to zrychlím. Pokud se chcete dozvědět více podrobností, můžete vyhledat ToySign a sledovat mě na Instagramu, abyste se dozvěděli více. Nebo mi také můžete zavolat přes WhatsApp, Instagram nebo Line. Mám pro vás několik tipů. Na zadní straně FlexLED pásků jsou lepící pásky, takže je můžeme přímo přilepit na zadní desky podél neonových stop. FlexLED pásky můžete ohýbat kdekoliv kromě pájecích bodů. FlexLED pásky mají 3 LED diody na kus. Pokud délka neonových stop neodpovídá FlexLED páskům, musíme přebytečné FlexLED pásky ohnout dozadu a použít izolační pásku k jejich přilepení. Pájejte smaltovaný drát nebo průhledný drát na pájecí bod FlexLED pásků. Spojte kladné a kladné svorky dvou odpojených LED pásků a spojte záporné a záporné svorky dvou odpojených LED pásků. Nikdy nespojujte kladné svorky se zápornými svorkami. Po spojení všech dohromady zapněte všechny FlexLED pásky, abyste je otestovali.
7. krok. Nainstalujte silikonovou trubku. Potřebujeme silikonovou trubku. Univerzální nůž. Pravicový nůž. Kulatý nůž. Lepidlo 403 a čistič silikonu. Šroubovák. Dobře, začněme. Pokud se chcete dozvědět více podrobností, neváhejte mě kontaktovat nebo sledovat mé instagramové stránky. Můžete hledat ToySign na Instagramu, abyste našli naše stránky. Představuji funkci těchto nástrojů a několik tipů na instalaci silikonových trubek během doby instalace. Silikonové trubky jsou světelné difuzory. Máme silikonové trubky o průměrech 6 metrů, 8 metrů a 12 metrů. Univerzální nůž pro vyřezávání silikonových trubek. Při použití univerzálního nože držte nůž pod úhlem 60 až 75 stupňů k pracovnímu stolu. Nůž s pravým úhlem se používá k zpracování rohových pozic. Při použití nože s pravým úhlem držte nůž pod úhlem 60 až 75 stupňů k pracovnímu stolu. Kulatý nůž slouží k vyřezávání úprav. Udrží konce silikonových trubek zaoblené a hezké. Při použití kulatého nože je řezací dráha jako oblouk. Lepidlo 403 a čistič silikonu se používají k pevnému přilepení silikonových trubek, když je to nutné. Například, když potřebujeme vytvořit 20 cm kruh. Kruh je příliš malý, takže silikonová trubka má velkou elasticitu. Je obtížné udržet tvar jako kruh. Musíme použít lepidlo 403, abychom je pevně připevnili. Používáme čistič silikonu k vyčištění povrchu silikonové trubky, poté použijeme lepidlo 403 k jejich upevnění. Šroubovák je někdy zatlačit silikonové hadičky, protože pokud k tlačení rukou vždy použijete ruku, bude vás bolet. Pokud se chcete dozvědět více podrobností, kontaktujte moje číslo WhatsApp +86 1779 8565 356 Čína, nebo můžete hledat Hračka, přihlaste se na Instagram a sledujte mé stránky, abyste se dozvěděli všechny podrobnosti, budu tam zveřejňovat všechny každodenní práce.